Dobrý den, po úvodní znělce vás vítám v podcastu Euforie a dnešními hosty jsou místopředseda hnutí STAN Jan Farský. Dobrý den. A paní profesorka Danuša Nerudová. Dobrý den, díky za pozvání. Dobrý den. Tak jak vidím, tak máte co nabídnout nejen co se týče vašich kvalit jako politiků, ale taky samozřejmě jako zpěváků. Takže můžeme očekávat, že to bude pokračovat nějak, že co se týče STANu, tak postupem času ještě třeba přibude nějaká aktivita v rámci hudební tvorby. No je to možné, já si myslím, že nic nebrání tomu, abychom třeba založili nějaký sbor. No, ty hraješ na klavír, ale já umím jen toho Babi Daňka, tak já na tu kytaru ještě se budu muset trošku zdokonalit. To je v pohodě, tak jak říkal Bob Dylan, tři akordy stačí.